IQ pohyb. Inteligentní pohyb, který změní tvůj život. Trénink stoje na jedné dolní končetině, hlavně na té postižené, kde už je mnohem menší otok a chůze už je s minimálním kulháním, je velmi důležitý bod tréninku. Je vidět na videu, jak oblast kotníku ještě není úplně stabilní, nicméně při tomto tréninku stability na dolní končetině právě dochází k aktivitě všech svalů, které kolem hlezenního kloubu musí pracovat, včetně achillovy šlachy. Cvik.cz, pohybový web pro všechny, kde naleznete podcasty, videa, online cvičení, články, přednášky, programy pro ženy a mnohem více na cvik.cz. IQ Pohyb Akademie, vzdělávací akademie pro profesionály, nabízí rekvalifikační kurzy, odborné semináře a kongresové akce a mnohem více na iqpohyb.cz.